Děkuju. Takže já jsem Jirout ze společnosti Indra a v rychlosti bych vám tu rád přiblížil OpenID protokol a k čemu je to dobrý. Tak myslím, že budu mít asi, co se týče slajdu, nejkratší přednášku ze všech, protože mám právě tři. Tak teď jsme v třetině. Takže na tom prvním, tam je vlastně základní situace toho, co to OpenID řeší za problém. Řeší za problém ten, že spousta serverů, který sami nepotřebují implementovat login, prostě potřebují jenom zalogovat uživatele a pracovat s jeho identitou a být si jistý, že ta identita je správná. K vyřešení tohohle vlastně stačí, když toho uživatele ověří někdo jiný a ta moje aplikace, kterou já vyvíjím, jenom uvěří tomu, že ten druhý ji ověřil správně. A tohle je vlastně asi nejdůležitější, co si stačí zapamatovat z toho OpenID celého protokolu, jinak potom se to vysvětluje v podstatě samo. Takže tadyhle je případ, kdy nějaký uživatel přichází na chat a aplikace chat ho potřebuje ověřit. Protože sama to nezvládne, tak se zeptá providera. Provider, OpenID provider, to je vlastně termín už z toho OpenID specifikace. Takže se to zeptá na tu identitu s tím, že ten uživatel teda poskytne svoji identifikaci. To je to karel@email.cz. Tenhle způsob identifikace má dvě způsoby. Jednak ten chat dokáže okamžitě identifikovat, s jakým OpenID providerem se má vůbec bavit, teda vůbec kdo bude schopný mi odpovědět na tu otázku, jestli toho uživatele zná a jestli je ověřený. Takže to je v podstatě ten email.cz a zároveň už z toho plyne jistota, že ty Karlové tam nemůžou být dva, protože to je samozřejmě unikátní ty e-maily. Takže já se zeptám tady toho providera. A provider, pokud moji identitu zná, má už ji ověřenou, tak tu identitu předá tomu chatu a řekne mu, ano, je to ten uživatel, můžeš s ním dál pracovat a můžeš věřit, že před tím prohlížečem sedí on. Tohle je samozřejmě velmi zjednodušený, zatím je troška magie, ale to už je úplně všechno. Začíná to v podstatě tím, že ten uživatel přijde na tu relying party, což je vlastně zase termín z OpenID specifikace, a začne si s tím serverem povídat. Ten server zjistí, že ten uživatel na tom serveru ještě nebyl, to znamená, nemá tam vytvořenou HTTP sessionu, takže o něm neví, jestli to je jeho uživatel, zkusí to ověřit. Protože to neví, tak zkusí se domluvit s OpenID providerem, takže nejdřív udělá nějaký handshake, tam si vymění nějaký klíč kvůli šifrování a tak dále. Ale co je důležitý, a tý komunikaci, teda, kterou si provede na backendu mezi relying party a provideru, tomu se říká přímá komunikace, direct communication, a potom udělá HTTP redirect na vlastně providera. Tomu se říká nepřímá komunikace a do parametrů tam napíše parametry toho authentication requestu, kterým se snaží ověřit. Takže tam napíše, jakou identitu ověřuje, v jaký verzi protokolu a tak dále. A celý to podepíše. Takže to pošle na providera. Provider, ten se zamyslí, řekne, jestli uživatele zná, to pozná podle zase, jestli má vytvořenou HTTP sessionu. O tom, co udělá, když nezná, tak to řeknu za chvilku. Dejme tomu, že v našem případě zná, takže zase vytvoří nějaký message, pozitivní authentication response, dá ho zase do redirectu a pošle to zpátky na relying party. Relying party si řekne, aha, tak to je ten uživatel, rovnou ho zaloguje a může s ním dál pracovat. Takže takhle jednoduše to probíhá, to byl v případě toho pozitivního authentication responsu, pak je tam ještě negativní, to se stane v situaci, kdy na tom velkým modrým obdélníku zjistí ten provider, že ho nezná, to uživatele. Takže to může řešit dvouma způsobama. Buď rovnou odpoví ne, tak uživatel není, nemá identitu, pak si to ten relying party musí řešit nějak jinak, třeba mu ukázat login stránku nebo něco podobného. A nebo ten provider se může pokusit toho uživatele zalogovat. To znamená, že mu ukáže login form, požádá o zalogování, uživatel se zaloguje a může dál pokračovat jako ověřený na tom hlavním serveru. Takže OpenID, vlastně ještě jsem na začátku neřekl, OpenID je poměrně rozšířený, používá to Google, Yahoo, Microsoft a spoustu dalších. Tvrdí, že zaregistrovaných uživatelů v tom systému je asi 1 miliarda a že jsou stovky tisíc implementací. To se samozřejmě těžko ověřuje. No, ale jako je to poměrně šikovný. Musím říct, že měli jsme s tím praktickou zkušenost. Na implementaci musím říct, že to bylo velmi jednoduchý. Implementuje se to velmi dobře, ten protokol je velmi jednoduchý, velmi dobře rozšiřitelný, je kolem toho komunita lidí, kteří jsou velmi přátelský, velmi poradějí a další výhoda je, že už teď existují desítky funkčních implementací do různých jazyků, do různých nástrojů, do různých shopů, takže z čeho vycházet. Takže rozhodně bych to doporučil na tady tu úlohu.
Tak, to je asi všechno. Nějaký dotazy?